18. listopadu 2021. To já bych se na to normálně měl podívat teďka, ne? Teď to bude 2 roky, tak dáme, podívám se na to teďka. 2leté výročí, za 10 dnů to je 2 roky. Jste za klipy, ale. Já či doufám, že... Že se poučíte z mých chyb. Že budete chytřejší než já. Kámo, a já jsem to dělal 3 hodiny, já si pamatuju tehdy, že mi to zabralo fakt jako raketu času, víš? To bylo kafe, to byla voda, ty vole. Jak jsem přišel 18. přátelství. Jasně, že to najde. To je krásný. Ahoj, dneska bych vás chtěl přivítat u takového jiného videa. Není to reakce, není to žádný gameplay, není to žádný sestřih, není to Sugar Danny, není to Lighthouse, není to Lighthouse. Žádný drama, ke kterému bych se chtěl vyjádřit. Vlastně asi po třetí nebo po čtvrtý v životě natáčím takhle přímo video na YouTube, který není sestřihem ze streamu a je to kvůli tomu, že dneska se mi stala poměrně vážná věc, která mě emočně zasáhla a rád bych se k ní vyjádřil dřív, než to za mě udělá někdo jiný, než se k tomu budou klasicky vyjadřovat ostatní streameři a reagovat na to a tak dále. Tou věcí je, že jsem dneska přišel o svého nejlepšího kamaráda, o mýho mentora, o mýho druhého tátu v podstatě. A... Já si pamatuju, jak ten moment, co jsem to točil, vole, a řekl jsem o mýho druhého tátu, tak jsem byl na sebe hrozně pyšnej za to, jakou sračku jsem vyplodil. Já si pamatuju, že jsem na tohle video byl fakt hrozně pyšnej, jo. Petr z toho měl hrozný jako nervy, že mu volali ze Samsungu, že jako jak to mezi náma je, že se bojí spolupracovat s Petrem, jo. Prostě já nevím, kde to jako vymyslel takový p***ny, jo, že mu prostě volali ze Samsungu, jo, prostě já nevím. Ale já si pamatuju, že jsem na tohle video byl hrozně pyšnej, protože já jsem to celý zandal prostě na jeden tah a vypnul jsem hudbu a prostě jsem mlel takovýhle hovna celou dobu a potom jsem to rovnou sestříhal live, mě to prostě během 5 minut napadlo, za 20 minut jsem to tam namluvil, takový sračky a potom jsem to sestříhal, já jsem na to byl hrozně pyšnej tehdy. A tím není nikdo jiný než Petr. To už nemám tady ty záložky. Check cloud záložky. To už nemám. Který si uchovávám už od roku 2018. To je pravda, to jsem měl. No. Což byl vlastně i rok, kdy my jsme se s Petrem poprvé setkali a kdy mi Petr dal příležitost na to začít žít nový život. Já to říkám, já to znám, já to znám, já bych to řekl úplně stejně i dneska, já bych to řekl úplně stejně i dnes, já bych, ježišmarja, já jsem herec, ty debile. Se vlastně dostal až sem. Já jsem byl moderátorem u Petra od roku 2018, kde mě Petr vzal do svého týmu po tom, co jsem mu napsal Lmao, pomůžu ti s Discordem. A od té doby jsme táhli spolu za jeden pro vás. Byli jsme spolu nerozlučná dvojka. Něco jako Pat a Matt. Nebo Bonnie a Clyde. Izo a Nick. Nebo třeba Opat a Valerie. Ach, ale okay, dobrý, to... po dnešním dni to... se naše cesty rozdělily. A i když upřímně stále tuhle věc zpracovávám, protože se mi to stalo při tom, co jsem streamoval, tak bych vám k tomu chtěl něco říct. Vlastně něco o mě, o Petrovi a o tom, jak naše cesta skončila. Vlastně... To bylo, jak ti vzal moda rovnou, jo? No tak
Že to se stalo kvůli tomu, že on nějak to bylo kvůli tomu kočičákovi, myslím, že jo. On kvůli kočičákovi nebo kvůli někomu, prostě Petr mi vzal móda a já jsem během 5 minut prostě vymyslel, že jsem s tou udělal takovouhle kauzu, že jo. Prostě Petr mi jenom vzal móda a já jsem, vole, přepnul na černobílej filtr, našel jsem ten piano song, vole, jsem tam Premiere Pro, abych mohl se stříhat video a začal jsem mlet tady z ty nesmysly tam, jako. Co děláš s tou rukou? Točím si se spinnerem. Od začátku tohle roku, co jsem začal streamovat, mě připadalo, že se naše cesty rozdělily. Naše cesty se postupně rozdělovaly, protože během jednoho měsíce už jsem najednou nebyl závislý na platu od Petra. A najednou jsem si vlastně za svoje peníze, kromě rohlíků, mohl koupit i salám. Jakoby do mýho života najednou přišla velká finanční změna, na kterou jsem byl připravený, a je možný, že díky tomu jsem se začal od Petra vzdalovat, možná mi to trošku začalo líst do hlavy, sláva, ty peníze, ty holky, fanoušci, tak dále. A je tak. Je možný, že právě holky kvůli tomu hlavně nakonec můj a Petrův příběh dopadl tak, jak dopadl. Každopádně doufal jsem, že to spolu vydržíme o něco déle, ale bohužel osud tomu chtěl jinak. A naše cesta skončila už dnes. Připadá mi až neuvěřitelný, že... Takovo to byla parodie, Honzo. Tehdy na opata, že jo? To bylo, jakoby on vydal video, jak přišel 18-leté přátelství kvůli penězům a tam mluvil o Jirkosovi a já jsem prostě si řekl, to bude hrozně vtipný. Tak jsem udělal, jak jsem přišel 18-leté přátelství kvůli emotům. A už nevím, jak tam přesně byl ten lore, proč mi vzal toho moda prostě. Čeky to nepochopil? Ne, vůbec. Vůbec, ale hlavně ty lidi ze Samsungu to nepochopili, že jo? Prostě to mohl být hrotek svině z tohle videa. Za vlastně rozdělení naší společné cesty. Však chtěl, abys to smazal, no, ale já úplně nejsem tak, bych to řekl, friendly, jak třeba asi Wartamer, že jo, který vycouval. Včera jsme o tom mluvili na Discordu, že jo? Já jsem říkal, ty vole, mě tak mrzí, že na té Forze, když se tam hrotili mezi sebou, nebudu říkat kdo, ale když se tam hrotili mezi sebou, mě tak mrzí, že jsem nebyl v tom lobby. Já jsem byl úplně... Já bych se do toho rád zapojil, víš co, ale... Sakra, no. Mohla taková banální věc. Jako bylo přidání nových emotů, ke kterým já jsem následně vyjádřil odpor a znechucení. A v této reakci mě jako klasicky Twitch vyprovokoval, abych si otevřel Petrův kanál a podíval se na ty emoty a tak dále. Každopádně několik diváků od Petra mě naschvál začalo označovat s novými emoty, se kterými já jsem měl problém. A já jsem bohužel tu situaci nevydržel a neuvládl jsem se. A několik z těchto lidí jsem permanentně zablokoval. Jo, já už vím proč, že Petr mi napsal ten skupinou do chatu a já jsem mu dal permu a on mi vzal móda, že jo. Už vím, už si vzpomínám. Ještě teďka se snažím vlastně vstřebat tu situaci. Snažím se... Čet, bylo to pro mě fakt těžký, hele. Bylo to pro mě fakt těžký prostě, jo. Já jsem... Tohle bylo moje nejspěšnější video tehdy. To mělo statistiky jak Adele, asi pamatuju. To mělo, vole, za hodinu třeba 10 000 views, to byla cinkačka jak kráva. Taková sračka, co jsem prostě udělal. Pitovat svědomí, protože... Vidíš, jak jsi byl skromnej, si pamatuju, jak jsi skládal komp a ty si nechtěl být na kameře, on tam házel svěcma. JP, já vím, že ono tady to bude hrozně takovej jako aware moment pro vás, jo, ale jestli vám teďka připadáme jako třeba namyšlený nebo něco, tak já jsem úplně stejně namyšlený byl v době, co jsem dělal tady to video, jo, akorát tady si dělám prdel, takže proto to asi není poznat, takže... Byla prdel, jak ti Petr instantně volal, co děláš? No.
Ironie je, že v té době tě Petr hejtil za to, že nejde pozad, že to je vtip, a potom 2 roky na to udělal to s těma donutama. No, no, kdybych v tom videu na konci řekl bazinga, tak by se nic nestalo, že? Protože prostě nemůžu uvěřit tomu, co za věc jsem provedl během prostě 5 vteřin, kde jsem se nechal ovládnout vztekem a nenávistí. Vztekem a nenávistí. A došlo mi, že tady ten krok ukončil moje několikaleté přátelství. Tady jsem se držel, abych se nesmál, já to vidím. Krok ukončil moje... Tady to vidím, jak jsem se chtěl smát, podívej se na to. Došlo mi, že tady ten krok ukončil moje několikaleté přátelství. Já jsem tady s tou ideou vůbec nechtěl točit. Říkal jsem si, že... Neměl bych se k tomu vyjadřovat. Ale někde tady je s tím od té doby, co jsem dostal unmod, tak mi napsalo hrozně moc lidí a prosilo mě o vyjádření a já jsem si řekl, dobře, možná tohle je cesta, na kterou bych se měl vydat. Mrzí mě, co jsem udělal, mrzí mě, jak to mezi námi dopadlo. Bohužel jsem opět zkazil další přátelství. Pak by lidi psali, že to nešlo poznat s tím hrnkem, že nepochopili, že to je vtip. No. Přišel jsem o mého jediného přítele, kterého jsem měl. A teď to vypadá, že budu muset na své cestě pokračovat sám. To video si stříhal sám, jo, já jsem ho natočil, se stříhal přímo na streamu, že jo. Petr se rozhodl, že jako možná mi trošku ulehčí situaci, abych se necítil tak špatně. A tak se rozhodl i bez přítelky, dát mi okay, VIP na svém kanále. Ale po tom, co jsem viděl, moje jméno přímo nad uživatelem sídlo 01, tak jsem se rozhodl si VIP člena odebrat. Já jsem si řekl, že to mi za to nestojí. Já či doufám, že se poučíte z mých chyb. Jsem oblíznul tu vodu! Že se poučíte z mých chyb. Že budete chytřejší než já, že budete vděčnější než já. Že si budete svých chlebodárců, mentorů, učitelů a adoptivních otců více vážit. A kvůli tomu zítra budu streamovat dřív, protože nejsem schopen podívat se Petrovi do očí. Nejsem schopen podívat se na to, že Petr streamuje společně se mnou, když jsme kdysi streamovali společně. Takže tak. Takže chat. Jedna kapitola je u konce. Začíná další. Mějte se hezky, nepřejte hlavně, nebo nepište nic Petrovi ošklivýho. Každý nějak děláme chyby, já jsem udělal chyby. A mějte se hezky. Tak, okay, tak tady to ukončíme. Úvod, kdo je Petr? Začátek příběhu, agresivní Petr, domluvená schůzka, 3 kluci, kterým Petr dluží, konec příběhu, dětství a život s Petrem, já dlužím peníze, Petr neplatil za žádné, já neplatím Metlovi, já si platím holky, já jsem vyhodil Petra, Petr o další lži, závěr. Já vůbec, ty vole.
Polovinu tady z těch lidí už jsem v komentářích neviděl od té doby, to je v prdeli. Je smutné, jak končí přátelství. Říkaj, když jsem chodil na základku na druhý stupeň, jsem já a můj nejlepší kámoš byli nerozlučná dvojka. Trochu jsem mu miloval, no homo. Pak jsme se rozhodli kam na střední a naše cesty se rozešly. Pak začal chodit s holkou, od té doby se mě vykašlal, všechen čas věnoval jiný a já jsem byl ten druhý. Od té doby šel můj život do sraček. A dnes každý den poslouchám řezníka. Snažím se můj život jen tak přežívat. Že naprosto tě chápu, respektuju tě. Klauty Clueless nic nechápe. Je to takový Hughes Breaking Bad. Klídek hoši, nepodřela jsem se, nechci jak vypisovat všem, co se stalo ve zkratce. Žel mě vyhodil, dostal jsem deprese. Pak jsem sežral Haribo trolí mix a gumový medvídky. Odvezli mě na emergency, 4x mi pompali žaludek a píchali z každý strany, až mi dali takovou tu hadičku do péra. Že jsem se dokázal ani vychcat. No a teď píšu tohle, že jo. Ten konec byl zlej, tbh. Jak zlej, nebo? Reakce na reakci. Dneska prosím tě, já jsem se dal permu u sebe, já jsem mu sebral moderátora, dal jsem mu VIP. A já se z toho dělá fejkový drama na nahnání views. Stačí ti to takhle? To je celý moje vyjádření, ty. A se že streamuje, už mu můžete říct, jak mě zavolá konečně. Ach jo, ty. What's the show tohle? No, čus. No a jakoby ty si myslíš, že to je nějak relevantní, když tady ty tři čtvrtě lidí vůbec nechápe, jestli to je real nebo není. Hej, já jsem byl pauznul, já jsem debil. Chápeš? No a Miku, teď už bych to neudělal, no, ale jako, ne, jako nemůžu, takhle, nemůžu říct, že bych toho litoval, ok? Nelituju toho, že jsem udělal to video, nevzal bych to zpátky, ale to úplně na konci už bych teďka neudělal, no, ale, takže tak. No tak já mu není jakoby... No počkej, jak to jako není tvůj problém, ty? Když teďko chudějí lidi po celém českém Twitchi a říkají, že tady vymýšlíme drámu kvůli views, ty, která je fejková, to se zase děláš prdne, ty. Jakoby jasný, že na české scéně lidi nepochopují ironii, to sám víš, ty. Nebudu to vypichovat. Hned bych mohl teďka, zabralo mi tak asi 20 vteřin najít jeden klip a... No. Bože, ty jo. No já to chápu, tak ale takovýhle věci dělat vůbec nemáš, vole, že jo? To se prostě může dělat ze sugar daddy, a ne se mnou, vole. Chápeš? No tak já ti jako říkám, že to taky nepochopili, to je všechno. No, vzhledem tomu, že mi tady moji věrní sabky, kteří posílají do noho, ty vole, a ptají se, co tady vymýšlím za fejkový drama, tak se tady nejsem jako by tě moc jistý, jako jo. To už bude 2 roky, bude no. No. Ale jako fakt myslím, že docela podceňuješ, nebo spíš jakoby nadceňuješ českou scénu v tomhle, jo. No. Já tam vidím toho Depa, no. Tak jako, přemýšlej, vole. Tam měl pravdu Dep. Jako já fakt jako nechci, aby třeba s těmi lidi spojovali, jako já se tady nepotřebuji vymyšlet fejkový dráma, jo. A já mi jakoby úplně jedu, jestli tomu věří jeden člověk nebo 10 prostě, jo. To je to, co mu jakoby na tom nejvíc vytáčí. Protože pak se tady nějaký úplný, který to neviděl, si tě spojí ty vole s Datlem. Který tady prostě to vymýšlí za frame. A je to tak. Bereš to moc vážně? Proč vypadáme, když jsem právě ukončil No Nad November do prdele? Co to je za frame? Četuje desítky lidí, kteří to vzali vážně, tak prostě jakoby chápeš. A teďko co s tím? A pak to ty vole přebere, já nevím, nějaký... Takhle vypadáš jim normálně. A udělá z toho zase velký drámo, že jo? Chápeš? Ne, asi smrt Sibiřan, ty vole. Přesně, to Petr ještě nevěděl, co se stane za rok, ty vole. V téhle době měl Sibiřan tak třeba 5-10 000 odběratelů. To Petr nevěděl, co očekat. To je prostě celý takový ten problém, prostě protože lidi jsou jako jo. No, co tím se k tomu jako já mám říct, no. Jako já chápu, že to asi bude ty vole jakoby hrozně obvious, ale to je těžký, jako no. Těchto způsobů je to emo, no jasně, no, ty vole. Ne desítky lidí, ale desítky dětí, ale to kámo, taky není pravda tohleto prostě. Jakože fakt mi přijde, že lidi jakože fakt nechápou. Já jsem to třeba bral vážně, asi jsem i... Ale řekl jsem si, že vy dva jste relevantní lidi a tohle by se nikdy stát nemělo. No a jsem přesně u toho, ty vole, že jo. Protože lidi nečtou a nevnímají jakoby celý to video prostě. Já se kámo strašně těším, jak budu teďko další 2 týdny číst zprávy od lidí na Instagramu, co se jakoby děje prostě, jakoby jestli to dráma je reálný, není to reálný a tak dále. A teďko najednou budu samozřejmě všichni dostahovat k tomu, že jsem si to vymyslel já za Izetem, že jo. To prostě není pravda, ty jo. Toto to je přesně to, co mě na tom nejvíc pře, jakože to, že to pochopí našich 15 diváků, tak to je v pořádku prostě, ale bohužel to je všechno, jako no. Už se kámo budu těšit, jestli toho do toho všechno nějaký partner kvůli tomu. Ahoj. To se stalo. Dneska bych vás chtěl
To se přivítat stalo, no. U takovýho jinýho videa. Není to reakce. Já to překlikám, kde Petr bude mluvit. Hele, tady je. Vlastně asi po třetí nebo po čtvrtý v životě. Grozár dostanal spolu poslednutí. Hele, v operafe mám na tohoto fakt teďko naprosto reálně zareagovat, abys pochopil, jak strašně moc... Ještě jednou. Po čtvrtý v životě. Grozár dostanal spolu poslednutí. Hele, v operafe mám na tohoto fakt teďko naprosto reálně zareagovat, abys pochopil, jak strašně moc lidi hrotí s***ky. Jak je to klidně vysvětlím, jo? Ale to video je tak doslova... obvious, že pokud si klovek, co to nepochopil, jeden Brunslík, toho, zdravím. To je frajer, vole. Protože si absolutní kotě bez mozku. Ale sídlo, jakoby fakt, sorry, já bych rozhodně neříkal jako absolutně redem, který se prostě podívají na video, který se takhle jmenuje, řekne si, aha, tam je žalud, aha, je Z, a řeknou si, že to prostě je jakoby real věc. Jakože... Fakt doslova vylez tý svojí Twitch ulity a zamysl se nad tím, jak to vnímají normální lidi. Na mě se kouká strašná spousta lidí na YouTube. Kápeš? Hmm. Tak prostě ty lidi taky nevnímají Twitch, že jo? No, vzhledem k včerejšku to nezestádlo úplně... To je úplně normální tohle. A teďko zpátky k tomu Operofovi, jo? Hele, a doslova Nintendo mi kvůli jedný reakci, tak mi normálně nedali partnerák s nima. A vzali to jakoby naprosto vážně. Já to, to, já to vlastně... ani nebudu, na to nebudu ani to, na to nebudu ani koukat, ty vole. Já bych to, ne to, já bych se neudržel poslouchat o tom, ne, nebudu to dělat zbytečně zlé. La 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 la